Na prvním turnaji se sešlo tolik účastníků, jsem hlavně rád, že tady bylo tolik juniorů. Myslím, že tam nikdy ještě nebylo, možná na nějakém velkém turnaji, ale na turnaji kategorie C určitě ne. Tak jen tak dál a budeme rádi, když přitáhnete další kamarády a na příštím turnaji vás bude ještě aspoň jednou tolik. Nebudu to nějak dlouze rozmazávat, přejdeme rovnou k vyhlášení výsledků. Jako první tady mám kategorii junior od třetího místa. Celkovým počtem hodů 149 v finále se umístil Kamil Babáček, lokální borec. O 5 hodů lepší borec z Prahy Michal Hokeš. Praha Albert Slížek 132 hodů. Budu opakovat trošku. Na třetím místě s celkovým počtem hodů 99, což by tentokrát v kategorii Open na stupni vítězů nestačilo. Martin Slížek. Martin Olšina, Dubhill, Obryv. 94 hodů, což by bylo třetí místo v Openu. Dani Hokeš. Lukáš Flandr, Praha. Lukáš Jedlička, Odry, 83 hodů. Tak jako první si bude moct vybrat dis. Vojta Vrátil. No krásný. Domácí, tyjo, domácí hráč. Ty pomůžeme Vojtovi, nebo Jirka Odehnal. No, jeden domácí borec, tyjo. Domácí bedo. Tomáš Kura. Tak to vás můžu. Tak ještě jedno. Berťo, pořád to žiješ. Příští víkend. 15. 16. září v Liberci. Je to největší český turnaj. Myslím, že tam ještě jsou volná místa. Ještě 12 místa je volné. To těžké hřiště. Je to Legrace, Liberec. Vesci. A pak je otevření hřiště v Havířově 21. Pak je training camp ve Špindlu. Czech Open, jsem zapomněl. Czech Open, na to se samozřejmě všichni zvaní. 6. 7. října. Praha, Ladronka. 6. 7. října Czech Open, turnaj kategorie B. Velmi pěkný turnaj, velmi pěkné prostředí. A to je vše. Šťastnou cestu domů.